Celkově jsme spokojení, protože hlavně tu první půl jsme odehráli tak, jak jsme chtěli, protože jsme samozřejmě viděli, jaký protivník nás čeká, jaký má styl hry a že to je hrozně pracovitý mužstvo, který dobře napadá a dobře se chová v tom zisku míče a v těch momentech, kdy vlastně chtějí ten balón získat a umějí to pak efektivně využít. A samozřejmě jsme věděli, že vyhráli jak na Spartě, tak v Plzni a že je to takový zápasy, kterým svědčí tomu naturalu toho mužstva. Takže tu první půli jsme odehráli přesně tak, jak jsme chtěli. A kdyby tam byla velká taková kontrola nad tou hrou a kvalita z naší strany, hráli jsme ji rychle a samozřejmě dali jsme teda dva góly, ale měli jsme i spoustu takových dalších šancí a možností a celkově to byl takový dobrý nebo velice dobrý výkon. V té druhé půli jsme měli takový slabší pasáže, celkově ten poločas z naší strany byl takový studenější, neměl takovou kvalitu a takovou údernost a zkazili jsme tam spoustu takových míčů a nevinucených. Sice jsme přidali třetí gól, myslím si, že jsme mohli hrát podstatně líp v tom druhém poločase a ukázat třeba větší kvalitu okolo toho pokutového území a někdy tam byla taková trošku nesouhra, ale samozřejmě celkově máme tři body, ale jsme tři góly, kromě vlastně žádný jsme nedostali a celkově ten výkon byl takovej diametrálně rozdílný třeba proti Opavě, a takže celkově spokojenost, ale říkám, některé ty momenty v té druhé půli a hlavně někdy i tu hru v 16 v prvním poločase bychom určitě mohli mít lepší. Tam jsem se bohužel ještě v týdnu zranil vlastně Laco Takáč, kterým jsme trošku měli v plánu ho tam vyzkoušet na tom postu a zranil se nám a vzhledem k tomu, v jakém stavu Suk je nebo ty hráči z té reprezentace, tak a jsme se rozhodli k tomu kroku. Trošku to riziko samozřejmě bylo, protože jsme i věděli, že Slovácko získává spoustu míčů právě na té první rozehrávce ve středu hřiště. Ale Ibra je právě velice klidný na tom míči a dobře pracuje, rychle pracuje s míčem a má dobrý krytí. Takže samozřejmě jsme na to i hodně apelovali, že vlastně pokud my ztratíme balón, tak spoustu těch situací řeší Suk. A dneska, že ho tam nemáme, že o to víc vlastně ty hráči musí pracovat po té ztrátě míče, což si myslím, že dneska ho všichni splnili, ať to bylo Hore, ať to byl Olenka, Hužba i Stančiu, který vlastně se okamžitě zapojovali do té obrané fáze po té ztrátě míče. A k němu osobně si myslím, že byl 70 minut podle mě nejlepší na hřišti. Pak už to dohrál trošku ležérně a začal kazit hodně, ale myslím, že to odehrál skvěle a ukázal, že je to třeba další varianta na tom postu. Ale u něj a u všech bude záležet, jak budou hrát ty hráči pak okolo něj samozřejmě, protože to není jak ryze defenzivní hráč, ale spíše právě silný v tomhletom zápase, kdy máme velkou kontrolu na tou hru a pokud bychom ji samozřejmě neměli a byl ten soupeř nás dostal třeba pod tlak, tak samozřejmě tam by se to potom ta absence toho Suka projevila víc. Určitě ta varianta je, nechci moc úplně odkrývat karty a samozřejmě taky bude záležet, v kterém rozestavení my zase nastoupíme a samozřejmě nám přibude Suk, takže já jsem viděl ty dva zápasy Interu, teď myslím, že hrajou akorát ten třetí, že hrajou teďka a my si budeme muset pro něco rozhodnout a Inter má trošku takový odlišný styl třeba od toho Dortmundu a od těch týmů a i to jiný rozstavení 3-5-2, takže určitě to varianta je a myslím, že on právě s míčem, hlavně to jeho produktivita, kdy zase prostě my tam máme 3-4 šance do té doby, který neproměníme, on se dostane do první situace, která není vůbec jednoduchá, i když tak vypadá, ale má před sebou metr a půl golmana a on to samozřejmě se takhle vyřeší, takže ta jeho produktivita v těch situacích a to rozhodnutí je skvělý a v tom on je silný, takže určitě to varianta je a samozřejmě po odchodu toho Alexe je tam samozřejmě o hráči méně v tuhle chvíli. Pevně věřím, že máme že kdybych tomu nevěřil, tak tam nemusím jet a samozřejmě pevně věřím, že předvedeme prostě kvalitní výkon a že dokážeme tomu týmu být rovnocenným soupeřem. My samozřejmě víme, čím si Inter prošel, že samozřejmě tam je nový trenér, že tam jsou noví hráči, že do toho investovali spoustu peněz, takže ten kádr se obměnil proti Loňsku, i ten styl je trošičku jiný. Na druhou stranu to bude pro ně čtvrtý soutěžní zápas a vidět, že v některých těch fázích se hodně zžívají, ať už s tím rozestavením nebo s tím způsobem hry.
malinko, kdybych měl říct, doufám, že se to potvrdí, jak malinko mi to připomíná, tady jsme začínali před rokem a čtvrt, že prostě přichází úplně na něco jiného a je vidět, že někdy si na to zvykají, na druhou stranu ty zápasy zvládají, takže dávají dost gólů a mají velkou převahu v těch utkáních, takže je to samozřejmě to otázka, jestli je výhoda ten první zápas hrát venku. Loni nám pomohlo, že jsme z Bordeaux hráli doma ten první zápas a že jsme dobře odstartovali do té skupiny. Vždycky se nám tady určitě, si myslím, že i v těch evropských dvojzápasech se nám bude určitě hrát líp doma, než tady v tom prostředí. A ty stadiony jsou skvělý a krásně, je tam spousta lidí. Myslím, že teďka říkali, že očekávají návštěvu někde okolo 65-70 tisíc diváků, takže to je samozřejmě otázka ještě, jak my se s tím vyrovnáme. Ale prostě pevně věřím tomu, že pokud předvedeme ty výkony, které jsme předvedli s těma silnýma týmama, tak prostě bude rozhodovat to, kolik chyb na tom hřišti uděláme a určitě se vzdáváme předem a znovu říkám, že jdem se tam porovat o dobrý výsledek a vůbec o dobrou prezentaci Slávy prostě na té evropské scéně. Hlavně pro Slujího běžce, takže trošku z toho mám strach, protože samozřejmě Když jsem, nebo měl jsem možnost slyšet, když trénovali Juventus, odpalovali věda, jakým způsobem trénovali ty hráče, všichni víme, je to jeden z nejnáročnějších trenérů a ta jeho taková hlavní doména je toho soupeře přeběhat a je na to hodně náročený, takže doufám, že na to právě měli málo času a že se to ještě tolik neprojeví, takže samozřejmě je to skvělý trenér, vyhrál několikrát italský titul a anglický titul a reprezentační trenér, takže Inter je mega klub nebo velký klub a má velký hráč, velkýho trenéra, to k tomu prostě patří, každý ten klub na této úrovni má skvělý trenér, takže samozřejmě pro mě je to obrovská podsta, že se s ním můžu potkat a že tam můžu stát s ním, podobně jako to bylo se Sarim třeba.